Už se to blíží. Příběhy Five Noob Friends dostávají konečně animované zpracování. Dobrodružství. Píčí zápasy, Bedřichu, s Taurenama. Zvraty. Hej, to je jenom to nubský hocerpo z Inkvizice. Lead. I'm uber lead, so uber lead. How wonderful feeling, I'm phoning again. Tohle bylo ale fakt strašný výmazy, víš to? Poezie. Mesa vyšla zrovna z lesa, zabila tam jméno lesa. Kluk měl hormon radši brzdit, nechtít zrsku v lese prznit. Emoce. Jsou těhotná, ty nube. A s kým ty to tak vůbec máš? No a mě by to třeba taky zajímalo. Smutek. A cenzura. Počkej, teď ne. Já musím domů, mám tam 7 neposlušných božat a je potřeba je před tím seřezat, aby stichli.